pondělí 2. března byly na Mírovém náměstí otevřeny nové bezbariérové toalety. Nacházejí se v přízemí domu Kalich, ve kterém sídlí i městský úřad nebo infocentrum. Město tak boří další bariéry a vychází vstříc handicapovaným spoluobčanům. Otevíráme bezbariérové toalety. Je to součást takových těch našich aktivit, našich opatření, tak abychom vytvářeli i tady na našem Mírovém náměstí a bořili jsme bariéry. Vytváří bezbariérové kanceláře, bezbariérový úřad. Toalety by neměly primárně sloužit jako veřejné. Ke vstupu je zapotřebí euroklíč, který vlastní každá invalidní osoba a v případě potřeby je možné si jej zapůjčit i na přepážce infocentra. V době, kdy se v budově konají školení, zasedání, různá setkání nebo vítání občánků a podobně, budou toalety k dispozici účastníkům jednotlivých akcí. Samozřejmě máme plánu hodně. Jedním z těch největších plánů je zpřístupnit bez bariér, bez schodů prostor, který se nachází nad námi. Je to prostor obřadní místnosti a matriky úřadu matričního, a takže připravujeme výtah, který by to mohl umožnit. A samozřejmě vlastně s tím výtahem souvisí to, že budeme upravovat i vchodové dveře do městského úřadu a k tomu výtahu. V nejbližší době přibude v prostorách toalet ještě přebalovací pult. Celková realizace se neobešla bez drobných komplikací, které se ale podařilo odstranit bez dopadu na komfort handicapovaných uživatelů.